Práce s nimi někdy může být náročná, protože ty zvířata nás se svým způsobem nestudují a někdy je to náročný v tom, že opravdu velmi chytrá zvířata, když třeba zmíním Richarda, tak my potřebujeme mít přehled o tom, jak se má, jak se jim vede. Ono je to tak, že na určitý pohled tam jako vlastně tam chovatele se vezou dveře, když tam je, Richard se snažil z této situace vytěžit samozřejmě nejvíc a zkoušel na chovatele takovou fintu, že tam šlápnul jednou končetinou, dostal jabko, šlápnul tam druhou, dostal další, třetí, další. A to by samozřejmě úplně nešlo, protože jednak to bylo asi velmi hrozně tlustý, což nechcem. A hlavně...